lidi, já se říkám další videa a dnes to je Zehnoval. Chtěl bych moc poděkovat mému kamarádovi za to, že mi udělal to intro, hej, jako máš to u mě, je to fakt jako hezký, povedlo se ti to. Nicméně my se zapojíme zase do hry. Dneska by měl přijít sobotu prýda, takže natočíme hodně videí, takže to těšte, jelikož je sobota. Ne. A můžeme jít na to. Tak. Hopí. Tak jo. Ty zemřeš. Ne. Sakry, škůrník šopa. Už to se začíná. Tak, hezky střílíš. Jo, mám vyřvaný hlasivky. Tak. Jsme byli na škole v přírodě. Ale doufám, že vám to aspoň vadit nebude. A jo, chcípneš. Hezký. To jako není moc taková sra. A vylez. Hodně rychle. Hej bro, jako tamhle. Bam. Myslím, že je AFK. Ty vyřadené hlasivky to je něco, ale ty zemřeš. On se vil. Já ti dám takýho revenge, že se ho Jak se mi může vybít zásobník, když byl plnej? Nebo ne? Tak hoši. Přebij si radši. Wow. Kámo. Něco? Jo, vy jste se skolali. To je nějaký Angličan. Počkej, ne, jak se jmenuje, ta za mě. India. Já vůbec to je něco jinýho, to jsem blbý. AFKčů. No jak hezky poběhl. Bude další kill, pojďme. Pojď, cipneš. No jo, myslím, že jsi jenom zel. Hopi. Ha, kluci, to jste. To nevidím, já jsem myslím, že se moc rozmýšlím, no. Proto mě asi zdrav. Ach jo. Ty tady vybíráš čestku, jo? Ty tady budeš vybírat čestku, mojí čestku ke všemu. Ty si hrát. Please. No! Jo! Last stunt. Hej, já mám hodně málo HP. Tady si možná na to počkám, až si mi to doplní. On mi taky musí přebít. Debil, on byl za mnou. Hej, ty hlasivky mě vážně štvou. Hele, už to se chvilku končíme. Jo, to bych teda řekl. No. Díky. Díky za další kill.
Tak jo. Ten první je to skvělý. Takže jestli se vám video líbilo, můžete dát like. Jestli se vám video nelíbilo, můžete dát taky like. A jestli se vám líbí má tvorba nebo má videa, dejte subscribe. A u dalších videí čau.